Další parádní večírek se uskutečnil ve středu v Trutnovské restauraci a music baru pod Hradem. Hrál a zpíval tam klávesista a skladatel Roman Dragoun. Česká rocková legenda je u nás známá díky svému někdejšímu působení v kapelách Progress 2 a Stromboli. 56-letý Dragoun ale vydal také několik sólových alb a dokonce zpíval i v muzikálech. Za nohama cítit jen a plout. Tady je to úžasný, tady je samozřejmě genius loci toho nádherného prostoru. Jsou tady kultivovaní lidi už jenom tím, že vlastně každý rok je tady ten obrovský festival. Je tady úžasná akustika a výborně taky, že se tady nekouří, protože když si 50 lidí zapálí, tak to taky není pěkný. Klubové večery mají v restauraci a music baru pod Hradem úspěch. Začalo se s nimi teprve na podzim, ale během chvilky se doslova strhl velký zájem o koncerty v unikátním prostředí. Určitě, pokud můžu hodnotit uplynulé 4 měsíce, kdy jsme začali hrát od podzima, návštěvnost vzrůstá, vzrůstá zájem, jsme chváleni za výborný prostředí, akustiku, muzikantům se pod Hradem líbí, je to cesta správným směrem. Proč chodíte pod Hrad? Krásné prostředí, milá atmosféra, výborná obsluha. Prostě příjemný zážitek. Protože mám ráda živou muziku, je tady pěkný prostředí, komorní, já nemám ráda ty velké sály a tady je to takový domácký a výborné kapely se tady zvou hlavně. A ty koncerty jsou takový fajn, to je úplně jiný, než tady máte, prostě tady většinou hrajou spíš nějaký punk, nebo tady máte nějaký diskotéky, ale to tady nějaký tak hrajou, takže proto jsem tady tak nějak spokojená, myslím, kůži. No, protože se tady hraje živá muzika a zrovna dneska tady je Roman Dragoun a já ho mám hrozně rád, tak jsem využil ty příležitosti a chtěl jsem si to poslechnout naživo. No. 25 let mě provází Roman Dragoun mým životem, takže já strašně děkuju tomuhle prostředí, že ho tady uvítalo a že ho vlastně pozvali. A je to tady moc krásný, utulný a příjemný. Až do června tak bude vyhlášený bar pod Hradem mít 1 až 2 koncerty klubové scény měsíčně. V únoru a březnu jsou navíc v plánu jazzincové večery. Čtvrtky obsadil jazzince, pátek a v sobotu v noci tradiční oblíbené diskotéky a soboty jsme obohatili od 8 hodin živým koncertem, jako je teď nastávající koncert Underground Blues a Babalet a od půlnoci diskotékou. Majitel Radek Reinet počítá s tím, že restauraci pod Hradem nebudou lidé znát jen díky kvalitní kuchyni, ale především díky zaměření na kulturu. Pod Hrad chce být známý jako hudební klub, chce být znám jako místo, kam lidi chodí zatančit, za zábavou, kde se chodí pobavit. A k tomu nabízneme doplňkovou službu v restauratérství, že se tady můžete i při té hudbě dobře najíst. A vše táhneme z vlastních zdrojů. V současné době něco vybereme na vstupném, něco prostě musíme zkrátka zadotovat. A na podzim letošního roku mám v zájmu požádat město Trutnov o podporu těchto kulturních akcí. Slunce blíží.